diváci, týden uplynul a je zde opět premiérový díl mého pořadu. Už z minulého dílu Pár minut s Alex víte, že mým dnešním hostem bude opět doktor Tomáš Lebenhardt, lékař, který svlékl bílý plášť a rozhodl se jít cestou celostní medicíny a homeopatie, kterého už dobře znáte a se kterým jsem si popovídala o mnoha zajímavých věcech. Nejdříve nám prozradí něco o tom, co je to etikoterapie a autopatie a jak lze jejich prostřednictvím léčit. Etikoterapie je pochopení, proč jsem nemocný. A o tom jsme mluvili. Vystupování hlubokých příčin našeho utrpení. Nejenom nemocí, ale že jsem třeba chudej. Nebo že mám blbý vztahy. Že nemůžu pořád narazit na někoho, s kým budu spokojený. To je jedno. Jo? Tak to je etikoterapie. A abychom, jako taková kuchařka, takový návod, jak pochopit, co dělám špatně. No a co s tím? To z toho plyne potom, že? Když to autopatie, to jsme úplně na jiný planetě, jo? To je... Těžko to vtěsnám do tohohle vstupu krátkého, ale... Z řečtiny je to léčba vlastní nemocí. A je to pomocí proudící vody v určitý takový lahvičce speciální. Kdo by o tom měl zájem, může se podívat na www.autopatie.cz. Tam je úplně všechno. Je to metoda, která je originálně česká, vymyslel ji magistr Jiří Čehovský, Čech, že jo? A je to metoda asi 15 let stará, teprv, ajurvéda 5000 let, autopatie, jo? Ale když si potom přečtete o tom něco, tak zjistíte, že autopatie už se praktikovala před tisíci lety. Akorát v jiný podobě trošku, takže je to metoda, která je znovu objevená, zdokonalená, přizpůsobená na náš život. A je to o tom, že se informujete vlastní nemocí. Informujete svůj čakrový systém, svoje biopole, zesílenou a vyčištěnou informací o své nemoci. Což zní jako hodně, tak jako složitě. Ale v praxi je to velice jednoduchý a je to metoda, která já neznám lepší metodu, než pracovat s myslí samozřejmě, protože to je ta vrcholná metoda, ale málo kdo to dokáže. Určitě tu alternativní cestu hledá čím dál více lidí, ale nemrzí vás nebo neštve to, že vlastně někteří vaši kolegové, ezoterici, tak vám vlastně kazí to dobré jméno a já sama několik takových lidí znám, kteří opravdu, jak bych to řekla, z toho duchovna se zbláznili a ztratili pojem té reality a už nerozeznají, co vlastně je ta realita a co vlastně jsou jejich nějaké myšlenkové konstrukty. Ti lidé zkrátka úplně ulítnou někam a manipulují davy účelně, nedělají to kvůli dobru. To jste narazila na docela dobrý téma, jo? Protože většinou se to staví, buď to teda medicína je super a to ostatní je nesmysl, anebo jenom to ostatní, jenom ta alternativa medicína je úplně špatně. Není to pravda prostě. Je třeba ta harmonie. Medicína je velmi důležitá. Mluvili jsme o tom v urgentních stavech, jo, a tak dále, ve vyšetřovacích technikách. Ale je potřeba tam něco i dodat, jo, ten spiritualismus a to pochopení. Ale zase naopak jsou jiný extrémy, to je prostě, to jsou extrémy, kdy skutečně většina těch ezoteriků opravdu mají v sobě příliš větru, ty energie, jo, a opravdu lítají. A nejsou uzemněný, protože člověk potřebuje jako strom kořeny hluboký, to je to uzemnění, být v realitě prostě. A zároveň ta koruna, že jo, to jde k nebi, být otevřený, takhle otevřený. To propojení prostě, jo, přes čakry, že jo. A to je to správný. Lidi mají tendenci buď to být teda hodně v té zemi, jako na tuho, a nebo být hodně teda ulítlý prostě, protože toužejí po nějakým jako něčem extra, něčem, a to je špatně, vždycky je to špatně, jakýkoliv extremismus je špatně, jakýkoliv, islámský, křesťanský, medicínský, ezoterický, to je jedno, jakýkoliv, extremismus je prostě špatně. Teď to obecně, asi si myslím, že se bojí toho, čemu nerozumí a proto já osobně znám strašně moc jako inteligentních, fundovaných lidí, kteří automaticky právě tu alternativní medicínu zavrhují a zesměšňují a vlastně k tomu nemají důvod, protože jsou dost chytří na to, aby řekli, tak to vyzkouším, není přece něco černé a nebo bílé. To je ten radikalismus. Prostě v náboženství se tomu říká Bůh
A v medicíně se tomu, nebo v podobných vědách se tomu říká hmota. To je náboženství. Hmota je náboženství. Rozumíte? Jenomže to je to samé, to je prostě radikalismus. Existuje jenom to, co vidím, na co si můžu sáhnout, co dokážu změřit. Nic jiného neexistuje a všechno ostatní je blbost. To je typický příklad radikalismu. V medicíně konkrétně. A řeknu vám, že velmi častou příčinou, kdy člověk, který se chce skutečně uzdravit, to neudělá, je přítomnost lékaře v rodině, v širší rodině. Skutečně. On prostě řekne, to ne, tudy ne, to je blbost. To jsou ty autority a ten člověk prostě má ustřiženou cestu. A dál prostě bere, já nevím co, a je nemocnej. A co pacienti, přijímá Tomáš Lebenhardt nové, nebo už je jeho kartotéka plná? Beru. Beru, ale ne úplně všechny. Bohužel, protože je jich moc, jo. A musím udělat nějaký prostě, jak to nazvat, redukci, nebo to je hloupý slovo. Protože kdybych automaticky bral všechny, tak prostě to nezvládám. Tak by čekací doby byly půl roku, to je blbost prostě. A jaká jsou tady hlavní kritéria pro přijímání pacientů? Mám několik zásad, které možná můžu říct. Zásadně nepřijímám lidi, kteří jsou někým doporučováni. Příklad, volá paní a chce objednat manžela, nebo tatínka, nebo bratra. Tak ne, ten člověk musí sám, to je první věc, jo? To je první krok vlastně k uzdravování, že něco sám udělám, rozumíte, a ne, že čekám, co se mnou bude, kdo mě kam objedná, jo. Takže to je první jako věc, jo? Že nikdy neobjednáváme někoho, kdo nám sám nezavolá. Samozřejmě, pokud to není dítě, to je jasný. Děti mám tendenci přijímat jako všechny v podstatě, jo. Že jsem dětský lékař původem. A co když je někdo dítětem i ve 40 letech? To jsem já. A to je dobře, jako to je dobrý, fajn, to je dobrý bejt dítě, protože potom nemusíte mít Alzheimera, nebo Parkinsona, nebo něco, co vás udělá dítětem za brutálních okolností. Mít mysli dítě, to je fajn, jo. Ale vy jste to myslela asi trochu jinak. Tak to je různý. Prostě taky nepřijímám lidi, kteří jsou dlouhodobě léčený tím způsobem, že jim je ničená imunita. Kortikoidy, cytostatika, antidepresiva. To znamená, to jsou léky, které vás dělají neléčitelným. Jo, a tam sice je to škoda, ale prostě někde musí mít nějaký limit. Jsou lidi, kteří jsou neléčitelní v tu chvíli, jo, který bych musel napřed učinit léčitelnými, což by nebylo jednoduchý, protože by museli něco opustit, nějakou svoji jistotu. Já už to většinou vycítím, nebo moje paní asistentka už je v tom taky dost citlivá. Je to taková smutnější stránka tohohle toho rozhovoru, to je jasný, ale nemůžu brát opravdu všechny. Z kapacitních důvodů prostě to nejde. Na závěr něco veselějšího. Já vlastně knížku, kterou jsem od vás četla, knížku Slékl jsem bílý plášť, knížku, která se mi moc líbila a nadchla mě, tak vy v úvodu píšete, že byste ji rád věnoval všem ženám, které jste v životě zklamal. To mi vysvětlete, proč je zklamáváte? Proč to děláte? Já už to nedělám. Ale dělal jsem to, skutečně. Já nevím, to už je hodně takový, to už je ta komnata, že jo? Já nevím, kolikátá. Každý má nějakou, se narodí s nějakou asi takovou, máme talenty, máme něco, co nám jde, co máme dary, jako, a pak máme takový, jako, opak. Prostě něco, co se musíme naučit ovládat v tom životě. Handicap. Někdy tělesnej, někdy mentální. Každý. Nikdo není úplně, protože co bychom tady pak dělali, kdybychom byli ideální, jo? No a jeden z mých takových, jako, prostě, že jsem neuměl, prostě, že jsem velmi lehko vážně žil s ženami, nebo jak bych to řekl. Že jsem nebyl seriózní úplně vždycky. Jsem se lehce, jakoby, dostal do vztahu a potom jsem prostě uprchnul.
A to se mi nějak nezdá u vás, když všechno tak máte srovnané v hlavě, víte, jak by to mělo být? Víte, že to musíte naprogramovat, tak tohle nezvládáte? No teď už jo, myslím. Já mluvím o tu knížku, co vy citujete. Jsem napsal před asi 5 lety, myslím. A myslím si, že dneska už jsem jiný. Tak tohle byl, dámy a pánové, Tomáš Lebenhardt. Jak slyšíte, i člověk, který má v životě jasno a ví, co a jak vždy dělat správně, může udělat chybu a rozhodovat se špatně. Nikdo není dokonalý, ale čím dřív si své problémy definujeme, tím dříve můžeme být šťastní. Tedy tohle bylo velké poselství pro mě. A jak jste na tom vy? Tady Alex Hrdinová a televize Plzeňská jednička.